V neděli 29. května pořádalo sdružení dobrovolných hasičů v Čerčíně společně s čerčínskými maminkami dětský den na výletišti. Za krásného počasí soutěžili děti s rodiči v několika disciplínách, za jejich splnění dostávali bodové ohodnocení a pak byli po zásluze odměněny. Závěrem na děti čekalo divadelní představení. To připravila čerčínská omladina společně s rodiči. Dali jméno Růženka.
Míla se skloní k princezi nad kolébku, dýchne jí na tváře a řekne. Dýchá, dýchá, malíčka, spadila je růžička. Babizna položila na růženku svou ohavnou ruku a zastuhrala. Až 17 let uplyne, vyjichneš se o trn a zvineš. Rodiče se od růženky nehnuli ani na krok. A král rozkázal. Růžence byla v komnatách těsno. Byl zrovna krásný letní čas. Všechno jí zvalo ven, i kdy nesměla. Je se rozhlédne po kraji a vlahým věcíkem si nechá ovanou dýčka. Nahoře! Růža, to bys uměla nejlépe znám, krásně voní. Můžu si ji čuchnout? Čuchni. Je, tále krásně voní. Tak... Vesele si prospěvovala, píchla se o trn, svalila se na lůžko jako mrtvá. Na špice ukazováčku jí vyskočila kapička krve. Najednou před sebou spatřil rázný kopec. Celý zarostlým šípkovým keřem. A tak začal tasit svůj věrný meč. No, bil se hlava nehlava. A princ spatří na lůžku spanilou dívku růžových líček. Něžně oddychuje a usmívá se ze spaní. Růženka šla od dávka se zavázaným prstíkem, ale i tak jí to náramně slušelo.